Čau lidi, tak dneska to pro vás mám další díl sexy youtuberů. Výběr už se nám trošku zužuje, protože jsem upravoval fakt hodně lidí, ale já myslím, že se ještě někdo najde. Tak jo, dej mi na to! Tak abyste si pořád nestěžovali, že diskriminuju holky, tak jako první upravíme Gabriel Hetzel. Tak co bychom s tebou provedli, Gabrielko, co bychom s tebou provedli? Mně přijde chudinka taková strašně bledá, tak ji vybledíme ještě trošku víc. Tak, hotovo, no krásná, nádherná je. Mě to něco připomnělo, já už asi vím, co z ní udělám. Pozor, změna, tada! Já myslím, že už asi víte, kam tím směřuju. Tak a jako správná jokřice musí mít i pořádně zelený vlasy, tak ji trošku přibarvíme, tak ještě takhle, no nádhera. Vůbec nevím, jestli měl Joker kravatu a myslím, že jo, ale to nevadí, dám jí kravatu, tak co bychom ještě přidělali? Taká rostomiloučka, vražená, no. Takhle, tak se na to podíváme z dálky, no nádhera, krásná. Taková nevinná vražitkyně, tyjo. Tak jsem ještě umazal ruku, aby to vypadalo jako, že jí má za zády, protože mě teď napadlo, co jí tam ještě přidělám. Tak a poslední úprava, tada! Ježiš, to jsem nechtěl, jsem vůl. Tohle jsem chtěl, tada! Tak, máme tu krásnou měžnou jokeřici Gabrielku, která vás zabije ve spánku. No kdo by to nechtěl? Tak a jako další dámu na hlavní tu máme Vivi Šmivi, která si o to psala snad pod každým videem sexy youtubeři, takže doufám, že už jsi spokojená Vivi. A já jsem našel tuhle tu fotku, která vybízí jenom k jedné věci. Já myslím, že už vás to taky napadlo, ale já vám ukážu, co mám na mysli. Tada! Prostě musíme dát oprátku, protože to jinak nepůjde, jako to je úplně dokonalý, jak ona má takhle tu hlavu, ještě ten vyplazený jazyk, prostě ji oběsíme, jednoduše. Tak jsem zamazal tu zadní ruku a ty vlasy, aby to nepřekáželo, to bude úplně dokonalý, to bude úplně dokonalý. Ještě tam musím pořádně napasovat ten provaz, aby to sedělo krásně a myslím, že teď už by to mohlo být OK, no nádhera, krása. Tak co bychom tam ještě mohli přidělat, možná nějaký jako cool, aby to vypadalo, že tam je opravdu nějaká šibenice, tak já nějaký najdu a dáme ho tam. Tak, no krása, to vypadá fakt skvěle. A možná bych ještě něco udělal s těma očima, přece jenom je mrtvá, že jo, tak by tam možná mohla mít třeba jenom bělmo, nebo něco takovýho. To je fakt super, tyjo. Ještě jak má ten jazyk, to vypadá fakt, když je oběšená, tyjo. A ještě by měla být jako nějaká namodrala, ne? Protože přece jenom, když se někdo udusí, tak jako zmodrá. Tak já ještě teda nějak nabarvím a myslím, že už by to mohlo stačit. Tak, ještě trošku, tak. To je fakt super, tyjo. Tak, já už si nic dělat nebudu, ukládám. To je fakt hrozný, tyjo. Sorry, Vivi. Tak se vrátíme zase ke kluku, mám tady vaďáka, o kterého jste si psali docela dost, teda vůbec nevím, co s ním provedu, ale udělám něco náhodného. To tohle bude ta nejvíc random věc, co jsem zatím udělal, jako. Ty vole, on tam perfektně pasuje prostě. Ještě jsem mu tady trošku umazal hlavu, aby to vypadalo jako, že tam sedí prostě v tom límečku. Tak, a co bychom tady ještě přidělali, když je to takovýhle drsný voják? Pokud vím správně, tak vaďáky z Ruska nebo z Ukrajiny, teď nevím přesně, ale dobře. Napadlo mě, že bych mohl nasadit tady tu krásnou peranici ruskou. On má hrozně velkou hlavu, mu to tam vůbec nepasuje, já to budu muset nějak umazat, nebo nevím. Já myslím, že to vypadá úplně skvěle, tak možná nějak upravíme trošku výraz. Přece jenom je to voják, že jo, mě by vypadá drsně, takže trošku upravíme ještě. Jak vaďák přece není žádný srap a nebude bojovat s puškou, tak mu tam přidáme trošku jinou zbraň, trošku lehčí zbraň. Tak, schválně. Tada! Tutu! Tak ještě to odmažeme, aby to vypadalo jako, že to drží v ruce a to je asi všechno. Tak a máme tu Super Gangsta Soldier vaďák. Já myslím, že to stačí, jdeme na dalšího. Tak a jako čtvrtýho tu mám mýho bráchu, který sice není youtuber, ale vlastně točí videa se mnou, takže by se za youtubera dal považovat a on sám mě o to prosil, aby ho upravil, takže bude mít aspoň radost. No brácha je strašně posledný basketem, takže já mě napadlo, že by z ním chuť nějakýho černýho velkýho basketbalistu. Tohle byl ten největší a nejnemakanější basketbalista, co jsem našel. Myslím, že se jmenuje Shaq O'Neal, tuším, já to moc nesleduju, takže nevím, sorry, jestli jsem se splet, ale dobrý, tak ho zkusíme teď brácho nějak načernit. Zdá se mi to nemá ten Shaq nějak strašně vysoký čelo, ten bráchovo ksich tam vůbec nepasuje, ale to nevadí, já to nějak zkusím. Strašný, tyjo. Právě nějaký přerostlej černý Justin Bieber, tyjo. Já jsem to teď ještě trošku odmazal, aby mu tam byly vidět ty fousy, ale to nechcete vidět, to nechcete vidět. No dobře, no. Strašný. To je sorry, brácha. Já už s tím radši nic dělat nebudu, tak to uložím a dobrý, jdeme na posledního. Tak abych neupravoval jenom český youtubery, tak jsem vybral Robbieho Moces equals free. A našel jsem tuhle tu skvělou fotku a úplně první, co mě napadlo, když jsem to viděl, byl Robocop, takže já prostě jsem si řekl, že z něj musím udělat Robocopa. Tak myslím, že tohle je ten novější Robocop, ale to snad nevadí, tak mu tam nějak napasujeme hlavu a uvidíme, jak tam bude sedět. To je úplně dokonalý. Já bych to nejradši takhle nechal, už bych s tím nic nedělal. Ale ještě tam něco musíme přidělat. Já bych mu ještě trošku doladil ten úsměv, aby to byl jako takový ten sexy balický ušklebek. Tak když jsem udělal takovýhle sexy ušklebek, tak bychom z něj mohli udělat robobaliče.
To je super. Robobalič na lovu. A co bychom mu ještě mohli předělat? Možná nějaký jako puget růží, že by měl v ruce. Tak ještě to zamažeme, aby tam byla vně ta ruka, jakože to drží. A bude to úplně super. Tak robí robobalič je hotové, já myslím, že to úplně stačí, tak to je super. Ukládám to a to by pro dnešek stačilo. Tak jo, lidi, pište mi do komentářů zase další youtubery, co byste chtěli, abych upravil příště, ale prosím vás, podívejte se na starší díly, protože mi pořád dokola píšete ty samý youtubery. Hlavně nejvíc píšete, abych upravil sám sebe, i když sebe jsem upravoval už dvakrát. Takže se prosím vás nejdřív podívejte na starší a potom až pište. Dobrý, nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo, já se poroučím, mějte se krásně, skladejte básně a čusák!